Paní Šilerová, vy jste ve čtvrtek řekla, promiňte, vám dám prostor k tomu, abyste to okomentovala. Se nadechuju. Rozumím, říkala jste, rozpočet je potěmkinovský cár papíru, jsou vaše slova, vyzýváme premiéra, ministra Stanjuru, aby předložil jiný rozpočet a přijali opatření. Jaká? My se tady nemůžeme bavit o 295 miliardách. Já si vzpomínám, jak pan místopředseda Skopeček, když jsem byla ministryní financí, tak mě rád s despektem označoval za účetní. A já bych byla dneska ráda, kdyby jsme toho účetního tam měli. Protože to jsou naprosto účetní čísla. 295 je schodek, ale nám tam chybí. Máme tam, bude z windfall tax, bude výnos pouze 40 miliard, takže 60 miliard nebude. To, co říká pan místopředseda, že se nebudou realizovat takové výdaje na kompenzace, také není pravda. Už teď k 34. tam máme více jak 35 miliard. Je na to, to znamená, abychom se to rovnalo těmi příjmy, muselo by to být 40. Nevěřím, že nám bude do konce roku stačit 5 miliard. 50 miliard je fiktivních z modernizačního fondu. Nikdy nepřijdou, nikdy nebudou. Namalovali se tam fiktivně. To je největší podvod. Toto samo o sobě je na rezignaci ministra financí. Pak 15 miliard po tom zákoně, který prosadili o snížení, tom hanebném zákoně o snížení valorizací, tak pořád chybí 15 miliard na důchody. 31 nebo 30,7 miliardy chybí v SFDI, protože přesunuli ten deficit do SFDI a ne, on měl být správně ve státním rozpočtu bratru. Suma sumárum jsme na nějakých 150 miliardách. Doufám, že jsem něco nezapomněla. To jsem vám tam nezapočítala 7,5 miliardu deficitního zdravotního pojištění, který je předpovědno, že bude v letošním roce. To znamená, tady se musí, a já nevěřím, já znám dobře úředníky ministerstva financí, s celou řadou z nich si tykám, známe se roky, protože jsem působila v tom rezortu skoro celý život. Nevěřím, že oni na to ministra neupozorňují. To znamená, že ten rozpočet je nereálný, proto jsem řekla, že to je potěmkinovský cár papíru. My se nebavíme o 290 miliardách, 95 miliardách. Už v tomto okamžiku bych souhlasila s tím, že okamžitě měl začít vázat výdaje, okamžitě prostě by to měl řešit ten minister, že má 200 miliard. Je to pravda, že to není krát 4, to já samozřejmě vím, ale už 200 miliard je velmi alarmujících. Teď další věci, tam proč se nestará o evropské peníze? Loni mohli mít vyčerpáno 54 miliard podle toho, jak byly dokončeny projekty, nepožádali si o certifikaci. Letos podle plnění 34. jsou na 27%. Já jsem touhle dobou bývala vždycky na 35 až 40% čerpání evropských peněz. Já jsem ty ministry taky honila. Mě honil premiér a já jsem honila ministry. To znamená, opět se bude opakovat scénář, že nedočerpám peníze, které by tam mohly být a tak dále, jak mohla pokračovat. Čili ten rozpočet je skutečně cár papíru. Pane místopředsedo Skopečku, vy říkáte, že to vyřeší ten konsolidační balíček nějakým způsobem. 24. Příští rok. Ale co s tímhle rozpočtem? No, znovu říkám, já jenom teda musím reagovat. Jestli paní ministrině používá slova jako podvod, tak všichni si vzpomeneme, jak si vylepšovala hospodaření státního rozpočtu s tím, že vysávala privatizační fond. Takže paní ministrině, jako vzpomeňte, zamejte si před svým práhem. Uměle jste si zlepšovala, účetně jste si zlepšovala rozpočet. Všichni si pamatujeme, jak vás varovali před tím, abyste nevysávala privatizační fond, nechala ho na ekologické škody, na to, co tam, na co měl sloužit. Takže važte slova ve chvíli, kdy jste dělala mnohem horší věci, ale znovu říkám. Promiňte, počkejte, nechám zareagovat paní Šilerovou. Mluvíte o 13 miliardách, které v souladu se zákonem. Digitální daň jste si tam taky naplánovala, taky není vám bylo jasné, že 2,5 miliardy. To je princip stejný, miliardy. Nechte mě domluvit. Já jsem měl slovo, paní. Počkejte, já jsem dostala slovo. Pane Skopečku, já jsem dala reakci paní Šilerové k reakci. Bavíte se o 2,5 miliardy. Měla jsem to po prvním čtení, což je běžný úzus. 2,5 miliardy. Vám není hamba. Při 150 miliardách, které tam máte díru, vám není hamba mě vyčítat 2,5 miliardy. To bych se teda na vašem místě styděla. A pak se bavíte o 13 miliardách. 13 miliard jsem převedla v souladu se zákonem, který novelizoval váš ministr financí Kalousek do státního rozpočtu naprosto v souladu. Vy jste jako ODS pokradli 300 miliard z privatizačního fondu historicky. U toho jste nebyl vy, vaši předchůdci. Takže prosím, zamejte si vy před vaším právem. Pojďme dopředu, prosím vás, pane Skopečku. Účetní triky, všichni si je pamatujeme. 150 miliard máte účetních triků ve vašem rozpočtu. Účetní triky, paní ministrině, bývalé si všichni pamatujeme. Vysála privatizační fond, byla zdaně technické rezervy pojišťoven. Na to jsem hrdá. Všichni si to pamatujeme. Vám
vámi prolobovanou daňovou výjimku jsem prosadila i zrušení. Všichni si to pamatujeme, to jak jsem hrdá. K rozpočtu tak. A teď chce být ta největší spravedlivá. 150 miliard. Ale znovu ne, říkám, pojďme dopředu, pane Skopečku. Vy říkáte, že pokud je skutečně varovné. Ale kdy poznáte to, že by se mělo přistoupit k tomu, co jste řekl před chvílí, k nějakým škrtům v rozpočtových kapitolách, kdy vy přijdete jako ekonomický expert ODS a řeknete, musí se to udělat. Kdy nastane ten čas, kdy se to pozná? Tak já si myslím, že v tuhle tu chvíli vláda finišuje debatu o konsolidačním balíčku. Slíbila ho předložit v polovině května, to si myslím, že zbývá pár dní. Takže to je úkol číslo jedna. Ve chvíli, kdy tohle se podaří a pošle se to do poslanecké sněmovny, tak se samozřejmě můžeme vrátit k debatě o rozpočtu na letošní rok. A ve chvíli, kdy se i v nadcházejících měsících ukáže, že se to plnění státního rozpočtu dramaticky nezlepší. Já jsem přesvědčen, že se bude zlepšovat, protože ty další měsíce jsou pro příjmovou stranu rozpočtu lepší než ty první měsíce z titulu toho, jak se platí zálohy, jak se platí jednotlivé daně. Takže jsem přesvědčen, že se to plnění státního rozpočtu bude zlepšovat v průběhu roku, ale pokud se nebude zlepšovat do té míry, aby byl realistický schodek 295 miliard, tak pro mě je lepší varianta, než udělat novelu státního rozpočtu a zvyšovat deficit státního rozpočtu, tak pro mě lepší varianta, aby ministři ještě letos ve svých kapitolách udělali škrty. Děkuji vám. Já s dovolením to téma uzavřu státního rozpočtu. A